Ahoj, já jsem Adéla a máma mi včera objednala Gentil. A je na to super kapsička a mám radost, protože to vůbec nebolí. Cukrovku mám od 4 let a je mi 9. A teď vám ukážu, jak se píchám. Vybalím. Vypadá to takhle, dali mi k tomu hezký samolepky, můžete si tady nalepit své jméno, já jsem zkrácený Aja a I am hero, hero znamená, že jsem statečná a já vám ukážu to, jak se píchnu. Prvně musíte zacvaknout. Nebojte se dělat to divný zvuky. Dám proužek. Přiložím, moc ani netlačím. Držím pořád čudlík, nesmím pustit. A vytvářím tak tu krev. Hejbete doprava, doleva, doprava, doleva. Napočítáte třeba tak na 8 sekund, pustíte, no vám to trošku vyjede, pustíte a máte tam krev. Teď se změřím. No super, a mám tolik.